Dejte ruce dopředu. A s rovnými zády pravejte klik. Měli byste udržet osu rameno, kyčel, koleno, kotník. A zpátky do stoje. A ještě jednou podsazená pánev. Výborně. A zpátky. Toto cvičení můžete provést i bez labilní plochy. Chyby, které nejčastěji provádíte. Pojďte se položit. Zvedáte ramena, hlavu předsouváte, hrbíte se v oblasti mezi lopatkama, prohýbáte se v bedrech, necháváte vystrčený zadeček nebo naopak celý se prohnete dolů, jdou vám ruce až za ramena dozadu.